Krásné dobré odpoledne vám všem, kteří sledujete televizi Barrandov. Dobře děláte, protože právě začíná Česká tajenka. Dneska žádné dlouhé úvody, protože to bude velmi napínavé. Máme tady pana Jirku, který je tady už po čtvrté. To je historický moment, protože to se v dějinách naší soutěže podařilo zatím jenom jednou. Jirko, Jiří, já vám dneska musím říkat Jiří, protože tady máme i Jirku. Jiří, hezké dobré odpoledne. Na vašem kontě zatím 8781 korun. Řekněte mi, tím, že je to po čtvrté, už je to tak jako lážo, plážo, v klídku, už to tady znáte. Lážo, plážo, ne, ale začíná si to užívat. Jo, tak, škoda, že pravidla povolují jenom pětkrát, takže když se bude dařit, můžete přijít ještě příště, ale nebudu předjímat. Oproti vám, pan Jirka, hezké dobré odpoledne i vám. Dobré odpoledne. Tento štíhlý mladík měl ještě před rokem 190 kilo živé váhy. A jak to udělám? To je rada pro vás. My jsme nejenom soutěžní pořad, ale i vidíte, co se všechno nedozvíte v České tajence. Jak to udělám, abych za rok vypadal takhle? Důležité je změnit myšlení, začít myslet pozitivně a srovnat si v hlavě, proč to chci a nějakou motivaci, která mě žene dopředu. Zhubnul jste teda kolik kilo? Zhubnul jsem 85 kilo. 85 kilo za rok, jak? To mi řekněte. Vynechal jsem veškerý smažený jídla, veškerý sladký jídla, pečivo, přílohy. Jedl jsem minimálně, a protože se 190 kg těžko si domů pořídím nějaký stroj na tuhle nosnost, tak jsem začal běhat denně. Pak teda jsem si pořídil ten posilovací stroj, když už jsem se dostal pod 150 kg. Takže jsem zvyklý teď hodinu denně posilovat. Krásný, začal nový život, teď je mladý, úspěšný a možná budete ještě bohatý, až si vyděláte v České tajence. Tak, milí diváci, dneska to bude opravdu napínavé. Jak to bude s Jiřím? Uvidíme, protože právě začíná první kolo. A tady je téma přísloví o přátelství. První přísloví je anglické, 4 minuty před námi a začíná Jirka. M. Marie. Ano. S. Simona. Ano. L. Lenka. K. Karel. Bohužel, Jiří. P. Pavel. Ano. R. Rudolf. Tak to tam bohužel nemáme. Jirka zpátky na tahu. To Tamara. Ano, a už můžete samohlásky. E. Emil. A. Alena. J. Jiří. Tak to už ne. Jirko, zpátky jste ve hře. Š jako Šárka. Ř jako Řeřicha. C jako Cyril. Cčko, je milý to tam nemáme. Jirko. Měkké I. Ivana. Výborně. Š, Štěpán. Pozor, š jako Štěpán, jo. Už jsme použili, dávejte na to pozor, jasně. Jirko. Z jako Zuzana. J jako Jana. Je jako Jana už taky bylo, pozor na to, chlapi, Jirko. No, Nina. Výborně, už se nám to klube. A můžu hádat? Můžete hádat, samozřejmě jste na tahu, takže úplně klidně, ale pozor, řekl jste si o hádání, takže jestli tam bude chyba, 1600 bodů se změní v nulu. Mm-hmm. Jak podle vás zní anglické přísloví o přátelství? Bez přátel není štěstí a bez štěstí nepoznáme přátele. Tam se nedala udělat chyba. Je to správně, připočítáváme tisícovku za správnou tajenku a pokračujeme dál 2 minuty 23 vteřiny. Jiří je na tahu a tentokrát tady máme přísloví srbské. To jako Tamara. L jako Ludvík. O jako Olina. A jako Adam. E jako Emil. Ano, šestkrát. P jako Petr. Ř jako Řeřicha. Měkké I. Ano. Z jako Zuzana. Tak Z, to vás klamu, to tam nemáme, Jirko. K Karel. To je lepší, dvakrát. M Marie. Tak je tam. N Nina. Ano. V Václav. Výborně. Jo, Jiří. Ano, pošilhávám po Jiřím, jestli nebude chtít ukradnout tuhle tu tajenku, ale vy pokračujte. Zita. Zita, už jsme říkali, už jsme ho říkali. Jiří. R jako Rudolf. To je lepší. H jako Chrudím. Ano. S jako Simona. Ano. U jako Uršula. Výborně.
A je to tam Přítele v soukromí kárej a veřejně chval. To byla naše další tajenka, necelá minuta před námi, ale pokračujeme dál. Tentokrát tu máme přísloví staročeské. Jirko, jste na tahu. Emil. A Alena. I Ivan. P. Pavel. Ř. Řericha. T. Tomáš. L. Lenka. No, teď to najednou jede, jak se blíží konec limitu. S. Saša. Ano. O. Oldřich. Mm-hmm. U. Uršula. 15 sekund. Z. Zita. Z. To vás nepotěším. Jiří, nahrajeme ještě něco. Co, Cyril? Ano. K. Karel. Bohužel, jsme na konci časového limitu. Napínavá hra, jak jsem sliboval, ale ještě než zhodnotíme, jak se vám dařilo, pojďme zkusit doluštit tohle staročeské přísloví o přátelství. Dáme to dokupy, pánové. Přátelé u stolu. Tímto končí, to tam vidíte. Kdy pak jsou přátelé u stolu? Kdy přijdou takoví ti přátelé, kteří nejsou až tak úplně opravdoví přátelé? Bavili jsme se o tom jídle. Dokud co vy doma, víte? Měšci. Neměšci, nejsou na prachy, jsou na jídlo. Dokud co v hrnci, přátelé u stolu. Takhle měla vypadat tajenka, to už jsme nestihli. Zatím Jiří 2800, říkám zatím v tom celkovém součtu, ale první kolo hezky česky řečeno projel. Co tomu říkáte? Pořád tak, klídek a pohoda? Ale jo, je to soutěž. Takže... Jo, tak si to Jirka vyzkoušel a teď tak se rozcvičil zase. Jo, po minule. Jirko, 4050, jste vítězem prvního kola. Co tomu říkáte? Tak lážo, plážo? Já jsem si to přišel užít, já nejsem ve stresu. Takže... Užíváte si to? No, jasně. A jestli někdo zhubne skoro 100 kilo, tak už si užívá já úplně všechno. Já už si život všechno. Užívám. Tak, jak přichází. To je hezký. Tak, abyste si ho užívali ještě víc, Jirko, mám tady pro vás několik odměn. Jirko, vy poslouchejte samozřejmě taky, protože možná za chvíli budete vybírat vy. Ta první cena, ta by se vám moc mohla hodit, jak jste říkal, že žijete zdravě. Máme tady bezlepkové potraviny prvotřídní kvality z Itálie, které věnoval výhradní dovozce bezlepkových potravin značky Schär firma Kleis SRO. Pokud jste hraví, a to vy jste, máme tady společenskou hru pro celou rodinu Carcassonne od společnosti Mindok, a nebo společnost Matějovský věnuje ložní prádlo pro dvě osoby. Co by se vám hodilo nejvíc? No, asi ty bezlepkové potraviny. Bezlepkové potraviny. Jasně. No tak schválně, jestli budete bezlepkově mlsat, máme tam taky dva nici. Ale vy vypadáte tak optimisticky, vy byste snad měl radost i z toho nicu, teda, jak se tak do vás koukám. Asi jo, no. Tak schválně, 1, 2, 3, 4, 5. Jednička. Jednička. Nevadí. On má opravdu radost z toho nicu. Já budu muset taky zhubnout a potom budu takovýhle optimista. Tak, Jirko, nabral jste dech? To je správné, protože nám začíná druhé kolo dnešní české tajenky. Tylova dramata. Už můžu napovědět, že to je téma druhého kola. Jiří, my jsme tak jako letmo zmínili to vaše divadlo. To mě zajímá, co hrajete. Vy jste říkal, pokud si vzpomínám, když jste to byl prvně, pro děti o sexu. Pamatuju si to správně? No, dal jste to teda hodně dohromady, ale... ne, hrajeme pohádky pro děti. Ano. A hrajeme teda vraždu sexem od anglického autora. A to není pro děti, vražda sexem? Ne, to není pro děti. Řekněte mi, jak se hraje pro děti? To je velmi zvláštní publikum, které neodpustí, když je něco nebaví, když se jim něco nelíbí. Jaké máte zkušenosti jako herec? My v našich hrách máme přímý kontakt s dětma, takže máme odezvu přímou na jevišti, takže je to jako velice, velice příjemné. Zkušený herec, no já jsem si říkal, že jste takový ostřílený, to máte z jeviště. Jirko, co vaše záliby? Kromě vaší největší záliby, a to je hubnutí, s tím jste teď skončil, tak co rád děláte? Co rád dělám, tak rád si čtu, rád se procházím s Fenkou. A tak nějak celkově prostě si hledám takové aktivity, které mě nějak naplňují. Mm-hmm. Do divadla jsem taky rád chodil. To mě zajímá, co to divadlo, když máme Tylova dramata, na co rád zajdete? Na nějakou veselohru, oddychnout si, nebo spíš nějaký těžší kus? Já v podstatě beru všechno, od baletu, opery, přes činohru. Až po Tyla, a to se vám teď, pánové, bude hodit. Tylova dramata před námi, 4minutový časový limit a druhé kolo právě začíná. Jiří na tahu, protože předtím začínal Jirka. Prosím. Ty jako Tomáš? Není tam, Jirko. S Simona. T
Taky ne. K jako Karel. To je lepší. Je jako Josef. Nemáme, Jirko. Lenka. Ano. No Marie. Není tam, Jiří. Z jako Zuzana. Taky ne, vy vyzobete, co tam není a pak už to bude jednoduše. Jirko. Tak třeba V Václav. Ano, třikrát. D Dušan. Ano. Ještě 50 a můžete samohlásky. Můžu hádat? Vy chcete hádat? Ano. Už teď? Ano. Klidně můžete, 350 ve hře, ale já myslím, že tohle bude jedna z těch, no, známých, ne-li nejznámější. Tak prosím. Fidlovačka aneb Žádný hněv a Žádná rvačka. Je vidět, že znáte Tylova dramata a dneska se vám to hodilo. Připočítáváme 1000, 50 za každé písmenko a jedeme dál. Tak schválně další Tylovo drama a Jirko, teď začínáte vy, prosím. E. Emil. A. Alena. I. Ivana. O. Oldřich. U. Uršula. Tak to nemůžu sloužit, Jirko. No jako Nataša, B jako Božena, S jako Stanislav. Ano, ještě 50 a už můžete samohlásky. K jako Karel. Ano, šup do samohlásek, jestli chcete. U jako Uršula. Jirko. Y Ivona. V Václav. R Roman. Ano. D Dušan. Můžu hádat? Pozor, Jiří by chtěl hádat, přestože řekl to účko, které už tam bylo. Jirko, ale vy jste na tahu, čili buď tomu přenecháte tajenku, což bych nepředpokládal. Radím. Vezmete si to, víte, že riskujete 3800. Ano. Tak pozor, jak zní druhé Tylovo drama? Krvavé křtiny aneb Drahomíra a její synové. Jirko, co vy na to jako divadelní? Je to správně. Krvavé křtiny aneb Drahomíra a její synové. Dopočítáváme 1000, 50 za každé písmenko a jedeme dál. Minuta a půl před námi. Předtím začínal Jirka, teď Jiří, prosím. A jako Adam. O jako Olga. E jako Emil. B jako Božena. L jako Ludvík. S jako Stanislav, no jako Nataša, zkusím hádat. Chtěl byste hádat, 1350 ve hře a já pečlivě sleduji, jestli tam nebude chybička, prosím. Lesní pana aneb Cesta do Ameriky. No, to jste udělal dobře, je to tak? Ano, Lesní pana aneb Cesta do Ameriky, to je správná odpověď. Dopočítáváme, pánové, 40 sekund do konce a já jsem zcela vyčerpán. Tedy ne já, ale naše tajenky, protože ty 3 jste uhodli. Je vidět, že máte rádi divadlo, zajímáte se o divadlo a jak říkám, i když máme víc než půl minuty do konce, budu nadělovat. Jirko, je to lepší než v prvním kole 2850? Ale pořád to na vítězství nestačí. Jirka se totiž taky zlepšil a má 5100. Vám se u nás líbí, troufám si odhadnout. A možná tady bude ještě lépe, protože nabízím opět výběr našich cen. Firma Kleis SRO věnuje bezlepkové potraviny značky Schär, nebo tady mám společenskou hru pro celou rodinu Carcassonne od společnosti Mindok, anebo ložní prádlo od společnosti Matějovský. A jedno nic už jste si vyzobnul, opovažte se, zvolit si ho po druhé. To bych vás hnal. Tak já zkusím dvojku. Dvojka. Společenská hra od firmy Mindok je taky a vy jako hravý člověk to určitě oceníte. Super. Jo? Určitě. A tak vy máte radost i z nicu, tak to je dvojná sotná radost. Teď z výhry, podívejte se, i čistá voda vám udělá radost. Možná za chvilku něco přibyde. Tak Jirko, oddychnul jste si? Tak. Poslední šance se vzpružit, protože právě teď začíná tady u nás v České tajence 3. kolo. Vlasta Burian, král českých komiků, rozhodne, kdo bude vítězem dnešní České tajenky. Budeme tady mít jeho citáty, respektive jeho moudra. Ale Jiří, řekněte mi, co vás dokáže pobavit? A opravdu tak, jako že ležíte smíchy a plácáte se do kolen. Dobrá komedie. Dobrá komedie. No a co to je dobrá komedie? Česká, cizí? Je nějaká taková osvědčená?
No, spíš česká zrovna, když teda máme tady toho Vlastu Buriana, tak víceméně všechny filmy s ním. Když je špatná nálada, šoupnete DVDčko s Vlastou Burianem a úspěch je zaručen. Ano. Jirko, co pobaví vás? Tak nějaký hodně dobrý, vtipný film. A je zaručený film, který, když je špatná nálada, pustíte si ho? Český, zahraniční nebo nějaký herec, komik? Já myslím, taková klasika typu Slunce se no pobaví vždycky. To je pravda. Tak pánové, uvidíme, jestli vás bude bavit Vlasta Burian, i když budeme hledat jeho moudra. Předtím začínal Jiří, takže teď je na tahu Jirka, 4 minuty před námi a teď se ovšem rozhodne, protože začíná třetí kolo. Prosím. Lenka. S Simona. M Marie. Bohužel nemáme. Jiří. To Tomáš. Karel. Ne, to tam nemáme. Jirko. V Václav. D Dušan. R Roman. Tak Erko tam taky není. No, Nataša. To je lepší. O Olina. Ano, už můžete samohlásky. A Adam. E Emil. Měkké I. Ž Žaneta. Žanetu taky máme. U jako Uršula. Taky 2. Můžu hádat? Jirka by chtěl hádat, ale Jiří, vy jste na tahu. Přenecháte mu tu možnost? 1450 riskujete, jestli si nejste 100% jistý. To zkusím. Chtěl byste hádat? Tak jak zní moudro Vlasty Buriana? Prosím. Učenci a vědci, nebojte se létat, žádný učený z nebe nespadl. Unáhlil jste se, ale pěkně. Stálo to za to, je to tak. Učenci a vědci, nebojte se létat, žádný učený z nebe nespadl. 2,5 minuty před námi. Máme tady další moudro Vlasty Buriana a tentokrát začíná Jiří. A jako prosím. Adam, O jako Olina, E jako Emil, I jako Ivana, B jako Božena. Ne, to tam nemáme. Jirko? U umyvadlo. Ano. D Dušan. L Lukáš. J Jiří. M Marie. Ž Žaneta. No. R Roman. Je mi líto, to tam nemáme. Jiří. No, Nataša. U Uršula. U Uršula už tam bylo. Bacha na to, Jirko. Y Ivona. V Václav. T Tamara. Č Čeněk. K Karel. Z Zuzana. Ř Řeřicha. A je jasno, muži dělají za řečí tečku, ženy dvojtečku. A pokračujeme dál, protože minuta je před námi a je to velmi napínavé, protože každý chvíli vede, je to na vás. Jirko. E Emil. Není, a já jenom předešlu, humor není pro mne odvětvím divadelního umění. A doplňte, Jiří. A Adam. O Olina. D Dušan. Jo, Jiří. Ne, Jirko. Měkké I, 40 Ivana. 40 sekund. Ano. U umyvadlo. Půl minuta. Pavel. Lelenka. Lelenka, to tam nemáme. Jiří. S Simona. S M Michala. T Tomáš. Ž Žaneta. V Václav. 5, 4, 2. Jsme na konci. Jsme na konci, teda vy mi dáváte. Já jsem to skoro ani nestačil přečíst to zadání. Já, protože tady vidím samozřejmě i ten výsledný stav, kdybychom měli ještě 10 vteřin k dobru,
Jirka možná vyluští to první slovo, připočteme mu 1000 a nejenže zvítězí ve třetím kole, ale je i vítězem dnešní české tajenky. To se nestalo, to znamená, no já řeknu, jak to dopadlo až potom, ale je vidět, že ve třetím kole vyhrál Jiří 4450, Jirka 2700. Co je to první slovo? Nýbrž. Teď to víte, nýbrž. Mítež je tak 10 vteřin, co? Mm. Ano, humor není pro mne odvětvím divadelního umění, nýbrž samou podstatou života. No, Jirko, vy sice jenom 2700, ale usmívat se můžete, protože už dobře víte, že jste vítězem dnešní české tajenky. Jiří, a s vámi si teď budu dlouze povídat. Nejdřív odměna za třetí kolo 4450 bodů a nabízím stále ještě bezlepkové potraviny značky Šchár a nebo ložní prádlo společnosti Matějovský. Tak ať si aspoň ještě něco odnesete dneska. 3, 4, 5. 4. 4. Výborně, potraviny, je jich opravdu hodně, takže zatím vám dám alespoň bezlepkovou mouku a tady nějaké sušenky, možná na nervy, jsou i s čokoládou. Sice jste dneska prohrál, ale já pro vás mám dobrou zprávu, počínaje dneškem. Budeme mít ceny útěchy a tentokrát je to balíček kosmetiky Manufaktura Meronika. Tak to můžete věnovat nějaké dámě ve svém blízkém okolí. Jirko, co tomu říkáte? 10 000, to zatímco Jirka druhý 11 850, už se mi mrnáte oba dva. Neříkáte si, že jsem sem les, mohl jsem minule skončit? Ne. Samozřejmě o své peníze nepřicházíte. Na vašem kontě 8781 korun, které jste si nahrál už v minulých dílech a ty vám nikdo nevezme. Co říkáte svému působení tady u nás v České tajence? Jak byste to shrnul? Málem rekordman. Plně spokojený a jak bude možnost okamžitě se budu hlásit znova. Jo, ano. Po půl roce pravidla povolují. Mějte se krásně a budu se těšit tady u nás v České tajence. Ať se daří. Děkuji. Díky, pan Jiří, děkujeme. Jirko, vy si tak přijdete, zhubnete, vyřadíte nám tady hrdinu finalistu, kterého jsme tady měli. Vy zatím máte 11 850 bodů, ale za to si nikde nic moc nekoupíte. Já vám nabízím takovou možnost, že bychom ty body proměnili v peníze. Dobrá varianta. No, ono na výběr moc nemáte, prostě do směnárny musíme jít, ať chcete nebo nechcete. Směnárna je tu. Stručně pravidla pro vás, kteří nás třeba dneska sledujete poprvé. Jirko, 10 křížovkových výrazů nabídnu, vaším úkolem je rozluštit, protože jste ve finále poprvé, bude to s nápovědou prvního písmene. A co se týče honoráře, za každé slovo proměním 10% vašeho výdělku na peníze. Velmi jednoduše řečeno, za každé správné slovo 1185 korun. To je hezký, ne? Pozor, řekl jste mi vlastně povolání vaše, my jsme se bavili o tom hubnutí, vy jste mi vůbec neřekl, co děláte. Já pracuji z domova jako administrátor pro jedny webové stránky. Výborně. A vyděláváte za jedno slovo 1185 korun? No to určitě ne. To určitě ne. U nás to tak máme. Připraven? Ano. Časový limit 1,5 minuty a jdeme do směnárny. Tak, prosím. Má to podat Mareček? Pero. Velmi správně. Diskrétní strom. Vrba. Velmi dobře. Není proti němu žádný dišputát. Ústo. Velmi dobře. Nebouráš-li, platíš méně. Nebouráš-li, platíš méně. Bonus. Bonus, velmi správně. Ano, vy to říkáte tak správně, je to bonus. Nosí děti po kapsách. Klokan. Klokan, ano. Krční choroba. Angína. Velmi dobře. Placka na střeše. Placka na střeše. Jestli vás to napadne. Já nesmím napovídat, já bych vám tak napověděl. Taková jako, no nesmím. Placka na střeše. To netuším. Satelit. Satelit jsme měli na mysli. Neckářů, flék na lásku. Lékořice. Lékořice, velmi dobře. Ke střelbě nikoho nepotřebuje. Ke střelbě nikoho nepotřebuje. Mm-hmm. Nevím. Samostříl, střílí sám. A občane, rozhodni. Referendum. Referendum, velmi dobře. Já tleskám.
Já tleskám, Jirko, jenom dvě špatná slůvka, 8 správných na poprvé skvostný výkon. Vaše výhra 9480 korun. No, skoro 10 000 za půl hodiny. Podívejte se na to. Já tady mám obálku, tam ty peníze opravdu jsou. Můžete si vzít 9480 korun, takhle vám je předám. Vy můžete okamžitě nakupovat něco dobrého pro pejska, nějaké dobré potraviny, nebo se jít někam rozšoupnout. A nebo mám pro vás ještě jednu možnost, že bychom na vaše konto, které tímto zřizuji, připíšeme 4740 korun, tedy polovinu. A viděli bychom se příště. A když vidím, jak vám to jde, tak popříště. Tak co vy na to? Nabízím buď to peníze a pryč, nebo polovinu a příště se uvidíme. Ještě jednou to zkusit můžu. Já schovávám obálku a mám velikou radost. Milí diváci, Jirka přijde příště a zkusí svoje štěstí. Já tady budu stoprocentně a doufám, že i vy si příště v pravidelném čase uděláte čas. Pustíte si televizi Barrandov a podíváte se na další českou tajenku. Do té doby se mějte hezky a na viděnou. Jirko, gratuluju.